Tak. Budeš zpívat jenom jednotlivý sloky bez refrénu a po poslední sloce, kterou jsme se naučili, to znamená po létu, zaspíváš refrén. Ano? Aha. Tak, šup, jedeme na to. Boja. Ne. Jo. Jaro, léto, podzim, zima, to je celý rok. Stejně letos jako loni, tak i na přes rok. Tak, jaro. Jaro, léto, podzim. Ne. Co je o jaru? Sloka jo. O jaru. Když je jaro v plné kráse a má zelenou ku, na trávníku kuci hrají s mícem kopanou. Tak, teďka o létu. Když se hlásí horké léto, rostou jahody. Sejdeme se všichni spolu někde u vody. Tak a teďka střihni dvakrát refrén. Po jaru je vždycky léto, podzim po létu. A nezli se naděje mezi zima uvětu. Po jaru je vždycky léto, podzim po létu. A nezli se naděje mezi zima uvětu. Tak a napříště se naučíme podzim, jo? Mm-hmm. Tak jo. Děkuju.